Čau! Já vás vítám u nového videa. Dneska budem točit, celý den jim a cvičím jako... Nazdar! Star Daniel, my Czech brother. Nazdar, nazdar. Ty voláš kvůli tomu videu, že? Exactly, Camo. Jo. Kámo, to bys nečekal, teď ho zrovna točím. Are you sure? No jasně, však jsem ti to slíbil, Braško. Slíbil jsem ti to. Thank you, Camo. Tag me in, please. No jasně, označím tě, bude to tam den, dva, to se stříhám, hotovo, jo? Thank you. Goodbye, my best friend. No jasný, jo, čau. Já jsem ale chtěl točit Madonu. Já mu to nemůžu udělat. Kde jsem to skončil? Jo, celý den jím a cvičím. Teď už jako Dwayne Johnson. Jak vlastně vypadá dieta Dwayna Johnsona? Má tam 5 jídel. Prvním jídlem začíná v 5:30 snídaně a to je biftek, 2 hrnky ovesných vloček, 3 vaječné bílky, 1 vejce, šťáva z melounu. Jídlo 2, v 10:30 2 kuřecí prsa, 2 papriky, houby, brokolice, protein. Jídlo 3, 12:30 losos, křest, 2 vejce, rýže a brokolice. Jídlo 4, ve 2 hodiny, biftek, brambory, křest a šťáva z pomeranče. Jídlo 5, 18:30 protein, bílky, paprika a houby. Jsem na to dost zvědavý, protože mám pocit, že toho bude jíst mnohem víc, protože je obří ten kluk. Ale uvidíme. Možná se to jenom zdá, že toho není tolik. Bude to zajímavý. Vůbec se netěším na ty bílky. Dwayne Johnson a jeho harmonogram. Ve 3:30 vstává. Blázen. Ve 4 hodiny plánuje den. To nechápu, proč to plánuje ráno, když to může naplánovat večera. To je jedno. Ve 4:15 meditace. Se launchnu, usnu 100%. Podle mě to je nějaká jeho výmluva, že jako medituje, přitom si jako přispí. 4:45 morning run. Buď to si budou myslet, že jsem totální blázen, anebo že jsem někomu vykradl barák a že je prostě zdrhám. Nikdo neběhá ve 4:45. Myslím, nebo asi jo, ale v 5:30 snídaně. V 6 workout, v 7:30 práce, v 10:30 jídlo, v 11:15 práce, ve 12:30 jídlo, v 1 práce, ve 4 jídlo, ve 4:30 práce, v 6:30 večeře, v 7 family time a v 9 se připravuje do postele. Tak asi jdem na to. Dobré ránko. 3:30. Velice nice. Nikdy jsem tady nezažil takový klid. Je to strašidelný. Ale tak hezký, strašidelný. Nic, jdem na to. It's 4:45 a.m. It's still dark outside, and I'm getting ready to kill this AM cardio. You can't even see me, but it's gonna be so good, it's bad. Jsem zjistil, že otvírají 6:30. Takže já stávám takhle brzo, abych ještě půl hodiny, co teď budu dělat?
Francisco Daniel. The whole Padera is believing in yin. Give me 4 more, my brother. Let's go for a protein meal. Dwayne Johnson. Miluji Dwayna. To je křeček Mireček tohle. Velice náročný den. Nejhorší asi bylo to vstávání ve 3:30. Takže my jdeme spinkat. My? Kdo my? No přece já a Míra, ne? Takže my vám chceme říct dobrou noc. Good night, Daniel Miroslav.